tohle jste šedali dům, tak to pochybuju. Co to dobře? Co to bylo? No nic. Lezu. A ještě k tomu bosa. O no, mi to čili věci. Tohle to je opravdu divný místo. No jo. Dobrele! Co to robí ten děcko? To byl fakt blbý nápad. Ty vole. To byl... Si děláš piču, ne, já tu chcípnu. Zkaz pro mámu. Mami. Taky chcípneš tady. Tak mi si vzemka, pojď. Dobrele. Já nevím, či to, ale tady se zbyt jako se... Já to mám botu! Dívni! Do pidele. Já musím pryč, já musím pryč. A to tam! Mami, já to chci. Tak pojďte, ty hajzlíku! Na felovku! Oh shit, man.